se blížíme takové skále, kterou já jsem si pracovně nazval Emmental. A on i ten přístup je trošku pracnej. A Emmental, protože je tady sice jenom takovýma drobnýma kapsama, ale tady na té druhé straně je prošpikována skrz naskrz jeskyněma, tunelama, průchodama, skalníma oknama a podobně. Takže já se k ní takhle propracuju. Tady tudy ne, tady to velice píchá. Takže to vemu tady. To máte v přímém přenosu, že to není sranda se k ní dostat. Ale když najdete správnou cestu, tak pak už to jde. Jsou tady samozřejmě nějaké stupně, protože do této jeskyně lidi lezou. A jak je vidět, tak nejen lezou, ale i se zde konají nějaké ohně a podobně. Je to vlastně taková průchozí skalní kapsa nebo mísa. Tady, jak je vidět, tak je to částečně opracováváno lidskou rukou. A tady teda uprostředka je to zmíněné ohniště. Tadyhle vidíme, že zde probíhaly asi i nějaké rituály. Je zde poměrně velké množství takových malých totemků, které se tady nacházejí. V různém stupni opracování. Některé jsou hezké, některé jsou méně povedené.